je třeba na ten chladiček. Vy potřebujete slunečnicové semínka. Jeden hrnek slunečnicových semínek. Potom potřebujete ovesné vločky. Ovesné vločky, dvě a čtvrt hrnku ovesných vloček. Potom tady máme jáhly, to je 1/3 hrnku, nemusíte úplně přesně dodržovat. Potom tady máme pohankové kroupy, takže 1/3 zase hrnku. Potom tady máme lněná semínka, ty máme zde, opět 1/3, můžete si dát podle toho, jak máte rádi. Potom máme chia semínka, to si dáte čtvrtku hrnku. A potom máme 30 gramů psyllia, toho psyllia nedávejte více, opravdu 30 gramů je maximum, aby ten chleba byl chuťově fajn. Mám tady mandle a oříšky a hned vám řeknu proč. A potom mám připravený hrnek vody, ale budu asi ještě vodu přidávat, to uvidíme potom podle toho chlebového těsta. A teď začneme s výrobou. Teď budeme pracovat s tím, že pohanku, jáhly a slunečnicová semínka dáme opražit. Takže si dáte na pánvičku jáhly, pohanku a slunečnicová semínka. A dáte takto opražit. Já to dám opražit, zatímco se to bude pražit, tak budeme pokračovat dál. Budete pražit takovým způsobem, že najemno a až to začne vonět, samozřejmě se to nemůže ani připálit, je to takové, uvidíte to, poznáte. Krásně vám to provoní byt, já to tady jenom zapnu. Tak, mezi tím, co se nám to praží na sucho, tak si vezmeme vločky. A do vloček dáme sůl. Špetku soli, podle toho, jak máte rádi slané. A promícháte tu sůl v těch vločkách. I když to máte promícháno, tak počkáme, až se nám opraží ta pohanka, ty ořechy, ty jáhly. Teda ty ořechy, jáhly, slunečnice, ale už do té pohanky dáme ořechy. Já jsem dala lískáče a mandle. Lískáče jsem nakrájela na takové menší části a mandle mám půlené, anebo si můžete ty mandle dát půlené. V případě, že máte někdo něco se zubama, třeba můžete hůř kousat, tak si můžete i ty ořechy rozemlít, ale já jsem tam dala takové kousky, protože já mám ráda, když v tom chlebu jsou ty ořechy vidět jako celistvý kus, on to moc dobře vypadá. Jo, takže promícháme. Mezi tím, co se nám tam praží, ta pohanka, jáhly a slunečnice, tak si připravíme v jiné nádobě hmotu. Dáme si vodu. Do té vody nasypeme psyllium. Na to si vezmu vidličku. To psyllium promícháte v té vodě. Psyllium je vláknina, já ji kupuju v lékárně. Co se týče těch různých semínek, tak to můžete koupit kdekoliv ve zdravé výživě. Ale já objednávám v Country Lifeu přes internet a mají tam bioprodukty, jsem velmi spokojená s jejich službami a až budu hovořit o těch olejích, tak a přidáme chia. Tak, chia semínka. Chia semínka používám velice často, taky budu o nich hovořit, budu vám s nich ukazovat recepty. Přidávám je do spousty věcí, tak zase promícháme. No a dáme lněné semínko. Lněné semínko sypeme do této hmoty. Zase promícháme. Já už si teďka vezmu vařečku. A promícháme celou tu hmotu, kde máme psyllium, vodu, lněné semínko a chia.
a vznikne nám z toho taková hmota, vypadá takto, ale až tam dáme ty ovesné vločky, tak já si myslím, že mám málo vody, protože jak říkám, tento velký hrnek, 2¾ hrnku by to mělo být. Tak semínka by měla být opražená, jsou. Takže krásně nám semínka voní, ale opravdu dávejte si pozor, abyste nespálili, protože je to hned. Promícháte s těmi ovesnými vločkami, do kterých jste dali sůl, tak ta opražená semínka promícháte s vločkami. Jestli je máte dobře opražená, poznáte podle vůně. Nebylo by správné, kdybyste cítili nějakou spáleninu, to by byl problém. Teď smícháte suchou hmotu, ty vločky s těmi ingrediencemi, s tou mokrou hmotou. Super. Pořádně promícháte a je to přesně tak, jak jsem říkala, mám málo vody. Takže přidám vodu. Přidám vodu. A promícháte pořádně. Já ještě trošičku dám. A teď se nám vytvořila taková hmota z toho všeho, co jsme smíchali a z toho už vytváříme ten chlebík. Dívejte, ta hmota vypadá takto. Takto. Jak vytváříme ten chlebík, je tak, že já ten chleba dělám v zapekací misce, ale můžete ho dělat ve formě, v nějaké formě. Tu zapekací misku, tady jsem dala pečící papír a teď vlastně do té zapekací misky udělám tvar chleba. Kdybyste náhodou chtěli dělat housky, tak můžete dělat housky, ale ten chleba je mnohem lepší. Takže vytvořím takovou hmotu a dám do té zapékací misky. Tak toto vypadá. Hezky to vyplníte. U té zapékací misky vidíte, že jsem si ten pečící papír nechala takto venku, protože díky tomu pečícímu papíru ten chleba potom můžete vytáhnout. A kdybyste ho chtěli upéct potom ještě do zlatova, já vám hned řeknu, jak dlouho se dělá, tak ho můžete potom normálně, on už bude držet pohromadě, tak ho můžete potom ještě upéct do zlatova. Ale on se ten chleba nepeče hned. Když to takhle zpracujete, to těsto, já to nechám 24 hodin, přikryju utírkou, ráno vstanu, dám 20 minut péct v téhleté formě, potom přehodím na plech, díky tomu, že mám takto ten papír, tak to přehodím na plech a tam ještě 30 minut dodělám, záleží, jakou máte troubu. Já vám potom ukážu ten finální výsledek. Tak toto je chleba po 20 minutách v troubě a teď já ho vytáhnu z té zapekací misky. A vložím klasicky na plech a dám dopéct do trouby tak přibližně na 30 minut. Takže to je chlebík, který jsem vám chtěla ukázat.